Trachální rourka je trubička s tvarovou pamětí, standardním konusem na konci pro napojení na anesteziologický přístroj a s výjimkou nejmenších průměrů s nafukovací manžetou na druhém konci. Umožňuje téměř dokonalé zabezpečení průchodnosti dýchacích cest, umělou plicní ventilaci a brání riziku aspirace žaludečního obsahu. Trachální rourka se zavádí pod přímou kontrolou zraku za hlasové vazy pomocí laryngoskopu. Pro intubaci musí být pacient v hlubokém bezvědomí, většinou se používá i svalová relaxace. Důležitá je správná poloha hlavy, mírná flexe v cervikotorakálním přechodu a záklon v atlanto-occipitálním kloubu. Při této poloze dojde k postupnému vyrovnání různých částí dýchacích cest a je umožněna vizualizace vchodu do laryngu. Zde vidíte, jak se postupně vyrovnávají osy různých částí dýchacích cest. Nakonec výhledu na hlasivky překáží jen epiglotis, kterou odklopíme, a někdy horní zuby, na které musíme dávat pozor. Laryngoskop se nikdy nesmí páčit o horní zuby. Laryngoskop zavádíme z pravé strany úst, jazyk otlačujeme doleva. Při použití zahnuté lžíce se její hrot zavádí pod kontrolou zraku do valekule epiglotis a tahem šikmou vzhůru se ořejmí hlasivky, mezi které zavádíme trachální rourku. Po intubaci obligátně posloucháme nad oběma plícemi. Pokud zasuneme rourku příliš hluboko, zpravidla je její konec v pravém hlavním bronchu, který odstupuje pod tupějším úhlem a je širší než levý bronchus. Abychom ventilovali obě plíce, je nutno rourku povysunout. Pokud zavedeme trachální rourku do jícnu, neslyšíme žádné dýchací zvuky, případně kapnometr neukáže žádnou dechovou křivku. Rourku musíme vytáhnout, pacienta prodýchat maskou a intubovat znovu. Před každou intubací sestra zkontroluje vybavení intubačního stolečku, masky a 2 svítící laryngoskopy. U trachální rourky vybrané velikosti vyzkouší těsnost manžety. Před intubací ostříkáme konec rourky lokálním anestetikem. Před každou intubací musíme pacienta uspat. Po nástupu bezvědomí podáme svalové relaxans. Provádíme manuální ventilaci do nástupu relaxace a pak intubujeme. Ověříme, že je rourka správně zavedena a sestra rourku fixuje náplastí. Někdy se používá ústní vzduchovod jako protiskusová vložka. U dětí je postup obdobný, vzhledem k odlišným anatomickým poměrům oproti dospělým může být intubace obtížnější. Velikost trachální rourky volíme co největší,
která ještě projde volně mezi hlasivkami. Jako pomůcky nám mohou sloužit různé výpočty. Odhad správné hloubky zavedení je u dětí rovněž obtížnější. Pečlivá kontrola je nezbytná. Extubujeme buď při návratu ochranných reflexů, nebo u dětí někdy po návratu spontánní ventilace.